Ale zase tím, že tam je a koukáte Hej, Jano, nevidím. Kolega vás znám. Ty kotu. A teď mluvil jenom Tomáš. A teď Marka, tam bude mluvit ještě. Vypadá to, že má vysoký sloup a tam má tři prsty. Tohle má tři listy, něco jako křídla letadel. Tam píšou letadel, křídla letadel. Jano. Na. Co? Pizza. Penál. Tam, kde mám penál? Tamhle. U sebe volá. Máš? Já, víte co, budeme vyhrát A to je 100 000 megawattů. Jsi v záběru? S láskou. Takže jsme slyšeli. Za to, že byli první, když teda tam u toho skladby ten projekt vládnul, ale byli první, zkusili to, nedali se, mají oba dva jedničku. Dráček a Staníček, je. Ano, další. Gratuluju vám. Natáči. No. Dráčku, no. Gratuluju. Paní učitelko. Objednat 5 elektřinu. Ale my máme tu, ne? Hej, vy na to v taky barvě. No. Hej, já počkej. Ne, čekej.